Tvarohové knedlíky s meruňkami. Do mísy dejte změklé máslo, měkký tvaroh a postupně dosypávejte hrubou mouku. Přidejte vejce, špetku soli, trochu nastrouhané citronové kůry. Pro nadýchané těsto přidejte práček do pečiva. Vypracujte těsto. Pokud je potřeba, dosypte hrubou mouku. Do vypeckovaných meruněk můžete před zabalením do otvoru po pecce vložit kostku cukru. Z těsta odebírejte kousky. Roztlačte je na placičky a plňte vypeckovanými meruňkami. Knedlíky dobře uzavřete. Vařte v osolené vodě 10 až 12 minut. Podávejte hojně posypané moučkovým cukrem, nastrouhaným tvrdým tvarohem a zalité rozpuštěným máslem.